Čau, vítám vás u dalšího videa ze hry My Summer Car. Já jsem teda dojel domů a od toho, co jsem tam dal to, a já jsem přemýšlel, že vlastně se podívám, co tady máme a že bych to auto zatím asi očesal, nebo mám hrát filetary. Ne, já to asi nejdřív celý jakoby rozdělám jednu stranu. Sundám věci, co jsem koupil, jakoby nový, takže vytáhnu sedačky, všechno jakoby z tohohle vytáhnu a rozmontujem to, takže na to bychom se mohli pustit. Začnem teda s podkem, to je takový nejotravnější. A na vejfuku byla myslím sedmička. Jo. Takže. Ty starý díly, nevím, jestli se mě to bude k něčemu hodit, ale já je takhle jakoby našoupnu, jo, všechny pod regál dolů. Jsme to někam uklidili, takže já to rozeberu takhle postupně a vytáhnu všechny ty díly, co budeme dávat nový, což jsou nastrkáme to všechno pod regál. Snad se to nebude motat. Takže to bychom měli. Nevím, jak to je s nárazníkama, takže to zatím nebudeme sundat. Děláme nejdřív takový ty lehčí věci. Devítka. Takže to takhle trošku očišem to auto teďka momentálně. To můžeme taky sundat. Takže to pomaličku celý rozebereme. Nevím teda kam dát všechny tyhle ty věci. To bychom mohli asi možná tady takhle do kouta hodit jednu druhou. Aby jsme pak měli místo na krabice až
přivezeme ty nový náhradní díly. Patnáctka to není. Čtrnáctka by to taky nebyla. Zkoušíme jedenáctku. Mě říkají, že to je menší krucina. No a desítka. Základní volant. Takže všechny tyhle ty věci našoupem tady takhle dolů, ať se nám to už nemotá. Takže tohle to bychom měli. Tady nic jiného asi úplně až tak nepřijde. Řadící páka, jasně, ta přijde nová a... Musíme zvednout kapotu, vymontovat chladič, karburátor z vody, myslím, z vody tam jsou taky. Jo, z vody tam jsou taky, takže z vody sundat taky. Karburátor, setrvačník, jo, rozdělal převodovku. Dobrý, takže tohle to zatím necháme, já se půjdu vyspat a doděláme to, až se vyspím. Nebo kolik je hodin? Ještě asi docela málo, takže... Já si to uložím momentálně jenom. Pro jistotu, člověk nikdy neví, co se může stát. Už se mi stalo několik nehod takhle a... Že to hnedka zapnem, sice jsme to posunuli o dvě hoďky, ale to zase až tak nějak nepotřebujeme urychlovat nebo přeskakovat čas, ale spíše jen tak prostě jakoby pro sichro, no. Člověk nikdy neví, co se mu špatného přihodí, takže radši pro jistotu to jen tak složím. Abych neměl nějaký malér, že to budu muset dělat něco znova. Jo. Takže já bych to viděl. Vzduchový filtr. Jak ten tam vůbec drží? Je tady dvouma šroubkama.
No, ty věci k motoru dám tady na tu stranu. Uvidíme, no, jak to bude. No, já se momentálně skočím vykoupat, já to jen tak rychle přeskočím, aby se to neto zdržovalo. Takže to přeskočím, vykoupu se, najím se a tyhle věci upravím staty. To přeskočíme jen tak narychlo. Takže se do toho pustíme zase. Tady máme, jsme říkali, všechno. Tady je zavřít. Jo, tady ten karburátor a chladič. Takže se vezmeme. Osmička to bude, ne? Jo, teďka jenom takhle. Vlastně můžu úplně všechno, protože z vody budeme sundávat taky, takže toto vezmeme všechno. Jako se mi kla peruka teď. Výfukové svody na motor díly jsem říkal, že dáme sem, že jo? Já se na to trošku posvítím. Na to líp vidím trošku. Karburátor. Ten byl stejně tak nějak na prd. Tak. Co dál? Jo, vezmeme si šroubovák. Povolíme tady hadičky. Jedna, dobrý. Teď tuhle. Dobrý, a teď musíme ho odšroubovat. Chladič bude taky odmontovaný. Jenom doufám teďka teda, že nebudu muset sundávat ty hadice, že je tam budu moc nechat. Mohlo by to takový trošku lepší to tam nechat, než to sundávat všechno úplně. Takže sundat ty hadice. No nic, nedá se svítit. Sundáme hadice i.
Asi mě úplně dolů, ne? Ne, dobře. Tam se podělal ten chladič. To mi je záhada tohle teda. No nevadí, já se tady pustím pomalu do rozebrání ty. Jo, tady to máme. Jo, šroubovák nám to nepůjde, tak já si jenom zjistím, který klíč to bude. Myslím, že to bude osmička, to je taková nejideálnější pro mě. Když si myslím, že to bude asi sedmička. Ale vždycky mám štěstí na tu osmičku, samozřejmě. Já bych mohl taky udělat tu kapotu, pitomou. Tak já udělám ještě tohleto jenom a půjdu se vyspat, napít, najíst a vyspat. Kontrolní kryt. No, to rozebírání necháme na potom, teda já si tady dojdu jenom rozsvítit do baráku. A tady zasnem samozřejmě, ať nám to nežere moc proudu. Půjdeme se teda vyspat. Napijem, najíme a je to. Ještě jsem zapomněl zmínit, že jsem měl trošku problém se zákonem. Já jak jsem srazil toho strajdu, nebo co to je, tak mě zavřeli na 5 dní policajti, no, což teda bylo velice a velice otravný to přečkat. Takže to jsem tak nějak jako to, ale
koukl povouku dneska, kluci dál. Nebo ne, jenom dneska, ale... Ne, že by se mi chtělo teda vyndávat nějak extra motor, ale... Původně jsem to měl v plánu, že to udělám jakoby klasiku, až to budu dělat, že vyndám i motor, ale nechce se mi to dělat. Takže to jsem jako nedělal. Co to tam je, jak je koupím do motoru? Já musím přeskočit. Jenom závodní setrvační. Uvajajaj. Sedmička, takže já to v klídečku tady takhle celý rozmontuju.
Bohužel musím sundat převodovku. Takže nebudem to hrotit. Dáme kapotu, protože budeme dávat jinou. Takže mi nám stejně vesnice překážela. No, ještě mi rozbil okno, ty kráme. Takže sundáme polosy. Bohužel je musíme sundat, protože jinak my jsme to neudělali, takže to rozebereme a menší klíč tamto a já si nejdřív najdu správný klíč na to, abych mohl udělat motor. Ale já si myslím, že to byla osmička nebo desítka. Tak ani tušku, tak to bylo menší, že by to byla sedmička. Já jsem asi zase koukal na špatné místo. Jo. Samozřejmě zase na špatný, takže to vyzkoušíme znova. Ajajajajajajajaj. Tak to vezmeme od nejmenšího zase. Thank you.
jeden šroub by byl, takže my teďka vyndáme motor a... Tady je tenhle. Jo, výfukový svody. Takže já přidělám výfukový svody a pak vytáhneme motor. 6,7 to byla, myslím. Tak když u toho člověk nepřemýšlí, no bohužel nedá se nic dělat. Stejně máme vlastně čas. Tohle to bude. Si myslím. Desítka. To je desítka. Zrovna zděláme a... Tohle taky uděláme, měli bychom asi všechno... Jo, nemáme všechno uděláno. Já jsem zapomněl tady odpojit táhlo na převodovku. A to je celkem zásadní věc. To si myslím, že byla nějaká pětka nebo něco. Na to si musím jít maknout i z druhé strany teda, jo. No, asi dobrý možná. Tak
Tak, motor máme venku a já bych to rozebírání auta rozdělil asi na dvě části, protože ještě toho tady je relativně dost. Takže tímhletím vytáhnutím motoru bych se s vámi rozloučil a viděli bychom se v dalším díle, v druhé části rozebírání auta a příprava na nové díly. Protože ještě musíme tlumiče, ten motor dorozebrat, tlumiče a ještě tam máme, nevím co všechno teďka teda, teď mě z hlavy tak nic nenapadá, ale to uděláme podle knížky, co všechno potřebujeme. Takže viděli bychom se v dalším díle a pokud se vám moje videa líbí, dejte odběr, dejte like. A pokud něco, zanechte klidně i komentář, něco, že se dá nějak udělat jinak, za radu budu rád. A mějte se pěkně, čau.